Takže. Nejzlobějšího začni. Tak, co tu mám, co ne? Takže mám tu nejzlobivější dítě. Hned ho najdu. A už je tady. A kdo je nejzlobivější? Nejzlobivější dítě. Kdo je nejzlobivější? Jo, nejzlobivější dítě. Co řekneš? Pak tady mám nejpěknější dítě. A ještě tam mám, tu mám nejhodnější dítě. No. Tak, Myslím, co že... myslíš, kdo je nejhodnější? Kdo je nejhodnější na výstavách a i doma? Hortýnka. Já. Hortýnka. A Veronika má nejpěknější dítě, protože jsi nejstarší, takže vyvinutější.